listening today. It's 80th birthday of Zdeněk Svěrák. Vážení diváci, já vám přeju hezký dobrý večer. Můj letitý kamarád Zdeněk Svěrák má narozeniny. A my jsme spolu kdysi napsali písničku, která se rovnou jmenuje Narozeninová. A ta se dneska hodí. Tak můj pojďme zaspívat. Jestli neznáte slova, nic si z toho nedělejte, protože ono to půjde pod tím obrázkem, ten text. Takže to bude výborný. Začneme předehru a dáme se do toho. Pojďme! Dobré je, že jsi na světě, koukni, jak rádi máme tě. No vidíte, jak to šlo krásně, krásně jste zpívali, i ten pán se rozespíval. Vážené publikum, já vám přeji hezký zážitek z filmu.